Dítě, které se dle všech medicínských znalostí nemělo narodit, se narodilo, protože lékař uvěřil instinktu těhotné ženy. Ochrnutý čelista hledá cestu zpět k hudbě, přestože lékařům připadalo nemožné, že přežije. Teď již nepotřebuje kolečkové křeslo, protože se naučil využívat sílu svých mentálních představ. Ošetřovatelky přikládají ruce na těla pacientů, protože univerzitní klinika spolupracuje s léčiteli. Je možné, že tradiční léčitelství založené na zkušenostech bude řešit složité problémy spolu s moderní medicínou? Česká televize uvádí německý dokument Tajemná léčba. Vliv tradičních znalostí na moderní medicínu. Scénář a režie. Tento film chce podat zprávu o pokroku v medicíně. Nyní dochází k tomu, co se donedávna zdálo nemožné. Vědci po staletí vnímali lidské tělo jako biologický stroj a zkoumali je do nejmenších podrobností, aby objevili tajemství nemocí a jejich léčení. Tradiční medicína všech kultur vždy naopak preferovala celostní přístup a zdůrazňovala jednotu těla a mysli. Oba přístupy přinášely výsledky, oba však narážely na svá vlastní omezení. Staré zkušenostmi ověřené znalosti mohou výborně doplňovat moderní medicínu, založenou na vědeckém poznání. Chceme to ukázat na osudu děvčátka jménem Mira. Uršula Mannweilerová se v 6. měsíci těhotenství obrátila na Frankfurtskou univerzitní kliniku. O rok dříve přišla o dítě v 7. měsíci těhotenství a také podruhé byly výsledky jejich těhotenských testů znepokojivé. Frankfurtské vyšetření jí však vzalo téměř celou naději. Plod byl příliš malý a bylo vážné podezření, že jeho růst se zpomalil již dříve, a to snad před několika týdny. Tady vidíte, že průtok krve pupečníkem je skutečně velmi slabý. Krev se vrací nazpátek, což znamená, že přenos živin a kyslíku mezi placentou a dítětem je nedostatečný. Veškerá zjištění vedla ke zcela jasnému závěru. Dítě nemělo šanci přežít. Pro naši pacientku to byla hrozná zpráva. Stále doufala, že jí tentokrát nepotká to, co musela prožít loni. Žádné z vyšetření po prvním těhotenství nenaznačovalo, že by znovu hrozilo stejné riziko. Bohužel se pak vývoj nenadále zvrhl a nastala úplně stejná situace. Lékaři vyslyšeli přání pacientky, aby jí podávali nitrožilně glukózu, přestože dle klinických zjištění nebyla žádná naděje udržet plod při životě. Profesor Leven však věděl, že psychika může významně ovlivnit tělesné pochody. Byla jsem v té situaci už podruhé. První dítě jsem porodila ve 27. týdnu mrtvé. Tehdy jsem o to dítě bojovala a lékaři také zkoušeli nasadit glukózu, protože plod neměl dostatečnou výživu. Pokud jsem bojovala poprvé, ani podruhé jsem to samozřejmě nemohla vzdát a ze všech sil jsem o život Miry usilovala. Myslím, že každá matka by udělala totéž. Transfúze probíhala non-stop celý den a noc. Uršula Mannweilerová během ní vypozorovala z tváří sester, jak malou šanci jí dávají. S podporou svého manžela se však rozhodla, že to nevzdá a nedala nic na prognózy těch, kteří jejímu dítěti nedávali šanci přežít. Lékařské předpovědi se neměnily, ale ona stále doufala. Ležela jsem v nemocničním pokoji odříznutá od světa a během 2 dnů po zákroku se nic neměnilo. Byla jsem zoufalá a křičela jsem. Ptala jsem se Boha, jakou hru to se mnou hraje. Když už si vzal jedno dítě, tak přece nepotřebuje druhé, říkala jsem mu. Ale pořád jsem to nevzdávala. Nekontrolovaně jsem řvala, až jsem z toho byla úplně na dně. Po několika dnech se výsledky najednou začaly zlepšovat.
Je to hodně překvapivé. Po týdnu je pupečníková aktivita normální a můžeme pozorovat, že krev protéká mozkem plodu tak, jak má. A průtok krve srdcem je rovněž v pořádku. Pro lékaře to byla věc na hranici zázraku. Nevědělo se však, do jaké míry to dítěti uškodí a byla dost velká pravděpodobnost, že se narodí postižené. Rodiče však byli ochotni podstoupit takové riziko. Když se Mira narodila, vážila pouhých 600 gramů. Byla droboučká, ale žila. Kromě nízké váhy však byla úplně v pořádku a vyvíjela se tělesně i duševně normálně, bez jakéhokoliv postižení. V čem spočívá tajemství jejího vyléčení? Jakou roli v tom sehrála matčina touha po dítěti? Co převážilo? Její boj, víra, výbuch emocí? V době našeho natáčení má malá Mira 5 let. Zdravé, inteligentní dítě, jehož osud poněkud změnil pohled lékařů na věc. Medicína nedovede vysvětlit úplně všechno. Z jejich pozic se někdy zdá, že to či ono není možné. Musíme však uznat, že ve hře je velké množství faktorů, které neznáme nebo přesně nevíme, jak působí. Nevím, jaký vliv má na tělesné pochody lidská mysl a jak je ovlivňují naše touhy a naděje. Dokud to však vědecky neprobádáme a nepopíšeme, je poctivé říci, že je ve hře ještě něco silnějšího. Jedna věc však již byla vědecky prokázána, a to je životní důležitost tělesného pouta mezi matkou a dítětem. Vzájemná blízkost a doteky působí na tělesnou pohodu dítěte, snižují stres a v důsledcích pomáhají předcházet nemocem. Mateřská gesta značící blízkost, náklonnost a lásku významně ovlivňují celý náš další život. Toto těsné pouto se začíná navazovat již před porodem. Dítě reaguje na hlas, na hudbu i na matčiny prožitky. Může matčin výbuch emocí ovlivnit fyzický vývoj plodu? Vědci snímali elektrickou aktivitu mozku lidí, kteří jsou známi schopností vést vnitřní dialog, neboť jej praktikují téměř po celý život. Zaměřili se na mnichy a jeptišky. Skenování mozku nemůže dokázat existenci Boha, ale může odhalit, které oblasti mozku jsou aktuálně aktivní při modlitbě. Bylo zjištěno, že oblasti mozku zapojené při hlasitém rozhovoru se stejným způsobem aktivují i v průběhu vnitřního dialogu. Tato skutečnost má velký význam pro udržování naší duševní pohody. Když se člověk během meditace či modlitby hluboce pohrouží do sebe, čelní laloky mozku pracují tak, jako bychom mluvili s reálnou osobou. Naše tužby a snahy prozáří vědomí jako reflektor a v tom okamžiku obavy a starosti ztrácejí svou sílu a ustupují do pozadí. Dochází k tomu při meditaci a také během modlitby, říká profesor Tobias Eš, který jako lékař pracuje v neurologickém výzkumu. Modlitba nepochybně snižuje stres. Naše studie i studie vědců mnoha zemí celého světa prokazují, že modlitba vyvolává v mozku relaxační reakci. Aktivací určitých mozkových center se pak relaxační mechanismus přelévá i do těla. Tento relaxační mechanismus je protikladem stresové reakce, tedy toho, co stres působí v našem organismu, zvláště pak útočné či útěkové reakce na ohrožení. Během ní nám stoupá tep, začínáme se potit, dech se zkracuje a je mělký. Relaxační reakce je protikladem i na fyziologické úrovni a je zjištěno, že také modlitba spouští tuto relaxační odpověď. Co se děje v mozku a v těle, když se naše myšlenky, ambice a pocity změní? Neuroimunologové odpověď na tuto otázku znají. Buňky mozku i tělní buňky produkují substanci fungující v organismu jako posel informací.
Tyto informační molekuly narážejí na receptory na vstupu do nitra buněk a receptory mění aktivitu buněk a rovněž poskytují zpětnou informaci o této změně. K tomu používají onu kuriérní substanci. V těle existuje čilá výměna informací mezi různými úrovněmi a každá úroveň usiluje o udržení rovnováhy. Myšlenky a emoce spouštějí v mozku velké změny a platí to i opačně. Tyto změny produkují v mozku nové pocity a myšlenky. Mozek, žlázy a imunitní systém jsou neoddělitelně propojeny. Chirurgická klinika v Cáchách. Doktor Kai Krugel dlouhých 11 měsíců léčil pacientku, která byla za ním poslána po operaci. Její pooperační rána v tříselné oblasti zůstávala stále otevřená. Jasmin Jusefijová trvala na konzervativní léčbě a za žádnou cenu se nechtěla vrátit do nemocnice. Doktor Krugel ji léčil ověřenými standardními metodami, ale rána se stále nezavírala. Rána se vždy částečně zhojila, ale pak zas zhoršila a občas se úplně otevřela. Nedovedl jsem si to vysvětlit. Chtěli jsme pacientku odeslat do nemocnice, aby se na to podívali chirurgové a zjistili, zda není nějaký problém hlouběji v břišní stěně. Jasmin konzultovala své problémy s rodinným lékařem, doktorem Georgem Lomecem, kterého znala už řadu let. Věděl, jaké trauma zažila za války v Iráku. Byla zavalena troskami rozbořené nemocnice a vyvinula se u ní fobie. Z lékařského hlediska byl její stav jasný. Pokud se rána nehojila, pak nezbývalo nic než reoperace. Nechtěla jsem jít do nemocnice, protože jako dítě jsem tam zažila hrozné věci a ty se mi v mysli stále vybavovaly. Od té doby, co žijí v Německu, jsem stále pacientkou doktora Lomece a od prvního kontaktu tomuto lékaři velmi důvěřuji a cítím, že je v něm něco, co ve mně vzbuzuje důvěru. Vždycky mi hodně pomohl. Georg Lomec je jako lékař otevřený vlivům alternativní medicíny. Přednedávnem absolvoval kurz, v němž si osvojil starou metodu, kterou je možno nazvat terapie dotekem. Jasmin mu sdělila, že na vlastní odpovědnost odmítla přijetí do nemocnice a tak se stala první pacientkou, na které aplikoval svou novou dovednost, přestože v jeho okolí to vzbuzovalo hodně pochybností. Mohou obyčejné doteky ovlivnit mysl i tělo do té míry, že se rána zhojí? Po třetím zákroku, to si pamatuji velmi přesně, jsem najednou pocítila, že to začíná fungovat. Bylo to tak náhle, jako by někdo otočil vypínačem. Od toho okamžiku jsem věděla, že to zabírá a začala jsem se cítit pořád lépe. Jedné noci během tohoto úspěšného léčení měla Jasmin sen, v němž se opakoval její smrtelný zážitek strachu z irácké nemocnice. Probudila se a s úlevou zjistila, že všechno je v pořádku. 3 dny na to její rodinný lékař konstatoval, že rána je zcela zhojená. Moc mě to překvapilo. Nikdy bych nevěřil, že to půjde tak hladce a že se to může zhojit tak rychle. Představte si, že rána je 11 měsíců bez přestání otevřená, ať děláte, co děláte. No a potom jsem na ní ve čtvrtek přiložil ruce a už následující pondělí byla rána pryč. Působilo to na mě jako zázrak. Kolega ji poslal za mnou na kontrolu a já jsem byl výsledkem ohromen, protože rána se uzavřela. Nebyla ani podrážděná a jizva měla správný tvar. Nedovedl jsem si to vysvětlit, ale rána byla pryč, byl jsem výsledkem nadšen, když něco funguje, musím se předtím sklonit. Georg Lomec nyní tuto metodu zařadil do své každodenní léčebné praxe. Kombinuje moderní léčebné postupy s dávnými léčitelskými praktikami. Dominiku Polonskému, mladému, mezinárodně známému polskému čelistovi, diagnostikovali zhoubný nádor na mozku.
I po 2 operacích Dominik stále hrál na svůj milovaný nástroj, přestože sotva cítil levou ruku. Pak mu lékař sdělil, že nádor roste dál. Třetí a čtvrtá operace pak následovaly krátce jedna za druhou. V červnu roku 2004 Dominik Polonsky přišel během nich o 1/4 mozku. Když jsem se po 4. operaci probral z narkózy, hned jsem věděl, že to není dobré. Necítil jsem polovinu svého těla, bylo to strašné. I v świadomości po prostu nie czułem połowy ciała. Lékaři tehdy nedávali Dominikovi žádnou naději, byl zoufalý. Během jedné z dlouhých bezesných nocí si do přehrávače, který měl stále u sebe, zdravou rukou vložil CDčko. Byl to jeho oblíbený temperovaný klavír od Johanna Sebastiana Bacha. Poslouchal ty skladby celou noc, přitom střídavě spal a bděl. Když ráno přišla doktorka na kontrolu, podíval jsem se na ni a najednou jsem věděl, že jsem schopen nohou pohnout, že to dokážu. Vůbec jsem si to předtím nezkoušel. Ale když se mě jako vždy zeptala, jak se mi daří, prostě jsem nohu pozvedl a najednou to šlo. Následovaly měsíce tvrdého každodenního cvičení, ale Dominik ani pak nebyl schopen pohybovat se jinak než s pomocí speciálního 4kolého chodítka. V té době se mu náhodou dostala do rukou adresa jednoho německého psychologa. Martin Busch kombinoval 2 metody. Hypnózu, která mění postoj osoby k léčení, a metodu okružních mozkových polí, která pomáhá při nácviku motorických dovedností. Mohou naše myšlenky a pohyby ovlivnit tak vážný handicap jako ten Dominikův? Když se pacient usilovně snaží někam se fyzicky přemístit, cítí přitom, že se v něm něco mění. Když se zároveň snaží aktivovat vnitřní obrazy té činnosti a vnitřní zaměření na to, oč se pokouší, pak se v poměrně krátkém čase mohou odehrát velké změny k lepšímu. Und vergleichst, wann dein Becken beginnt. Můžeme ten zvláštní přechodný stav mezi bděním a spánkem považovat za stádium, které otevírá mozku i možnost pro změny? Connection between both legs. Das heißt, jetzt hast du eine Verbindung zwischen beiden. Okay. Dominik již po našem prvním společném sezení, při kterém došlo jen k minimální fyzické intervenci, byl schopen vstát a jít bez svého chodítka. To je snad přesvědčivý příklad, že to skutečně funguje. Zaměstnával svou mysl tím, že se chce někam dostat a chůze byla prostředkem k tomu, aby toho dosáhl. Aktivoval tuto schopnost, protože dosáhl rovnováhy mezi svým vnitřním zaměřením a tím, co byl aktuálně schopen motoricky dokázat. Wenn du aus dieser Stehtrance in eine Gehtrance gehen würdest? Potřeboval pak mnoho hodin cvičení, než byl schopen obnovit v mozku další ztracené spoje. Ve stavu lehkého hypnotického tranzu se začínají stírat hranice mezi myslí a tělem. Tyto hranice vlastně ani neexistují. Nestačí to však pouze vědět. Vědci zdůrazňují, že důležité je to prožít. K úspěšné léčbě je v těchto případech nezbytná vzájemná důvěra pacienta a lékaře.
Co se vlastně odehrávalo v Dominikově hlavě, když se učil znovu hýbat? Vždyť mu přitom chyběla čtvrtina mozku. Podle nejnovějších výzkumů je mozek schopen vyvíjet se až do pozdního věku. Každá dovednost, kterou si osvojí, upevňuje jeho neuronové spoje. Čím více informací mozkem proudí, tím více nových neuronových spojení vzniká. Pokud člověk určitou dovednost zapomene, mozek má dost prostoru, jak vyřešit úkol nově. Dovednosti, zvláště pak takové, které jsou spojeny s pohyby nebo emocemi, je možno ovlivnit motorickým cvičením. Je tak možno léčit mnohé nemoci. Jak může člověk získat zpět ztracenou rovnováhu? V jakém nastavení musí být jeho tělo a jeho mysl, aby se nemožné stalo možným? Vědci přirovnávají potřebné nastavení mysli ke kyvadlu, které se ve svém nejvyšším bodu dostane do naprostého klidu. V této fázi mu postačí sebemenší kinetický impuls, který rozhodne o tom, zda se překlopí na tu či na onu stranu. Doktorka Karin Meissnerová se na univerzitě v Mnichově zabývá medicínským výzkumem. Zkoumá, jak dochází k těmto nenadálým směrovým vychýlením. Doktorka Annemarie Schweitzer-Arauová sklízí velké úspěchy s metodou kombinující tradiční postupy čínské medicíny s hypnoterapií. Léčí hlavně ženy marně toužící po dítěti a také ty, které trpí endometriózou. Tyto ženy, které si stěžují na vleklé pánevní bolesti během menstruace, přicházejí do její mnichovské ordinace na doporučení specialistů. Její výsledky vyhodnocuje kolegyně Meissnerová. Tento graf ukazuje, že pacientka prožila během tohoto sezení emoční otřes. Stoupl jí tep, prohloubilo se její dýchání a také změna kožní vodivosti svědčí o probíhající prudké emoci. Čím dramatičtější byl v průběhu zákroku onen emoční otřes, tím lépe se pak pacientka po terapii cítila. Tak toto pacientky uváděly v dotazníku bezprostředně po léčbě. Je to překvapivé zjištění, protože obecně se soudí, že čím relaxovanější je pacient během sezení, tím lépe se pak cítí po něm. V tomto případě však platí naprostý opak a já předpokládám, že takovýto stav agitovanosti je spouštěčem mozkových změn, při nichž se negativní pamětní stopa mění v pozitivní. Co se stalo v minulosti, už nemůžeme vrátit zpět, ale doktorka Meissnerová se domnívá, že v hypnotickém tranzu je možno spojit staré obrazy z dětství s novými prožitky a vytvořit tak v mozku prostor k uzdravení. Cestu k zablokovaným dětským vzpomínkám usnadňují akupunkturní jehličky. Zkušenost, která dítě psychicky poškozuje, se může z pozice dospělého jevit jako zcela neškodná. Vliv negativního zážitku však někdy přetrvává desetiletí. Genetikové objevili, že dokonce může u člověka pozměnit jeho DNA. Lékaři se proto snaží, aby pacienti spatřili svůj dětský zážitek očima dospělého. Negativní obavy je tak možno překonat a pacient se začne cítit bezpečněji. Jsou naše vnitřní obrazy viděné novýma očima cestou, jak porozumět složité síti spletené mezi tělem a myslí? Jednou věcí jsou si vědci jisti. Vnitřní obrazy se formují ve stejné mozkové oblasti, která zpracovává vnímání vnějšího světa, proto mohou někdy zapůsobit téměř fyzickou silou. Než se Dominik Polonsky začal v listopadu roku 2005 léčit v Německu, ukázalo snímkování jeho mozku 2 nová nádorová ložiska. Ta byla tentokrát neoperabilní a lékaři mu znovu nedávali naději. Dominikovi nezbývalo, než se pokusit o zázrak. Proto začal s nádorem bojovat vlastní mentální silou. Představoval jsem si ho jako skálu a každou noc jsem ji rozbíjel až na prach. A ten jsem nechával zmizet. Nic se však nedělo, nefungovalo to, nádor se nehýbal. Martin se mnou souhlasil, že jediná cesta k mému uzdravení je teď v mé mysli, ale poradil mi,
abych na to šel jinak, že se mám pokusit nahrazovat nemocné buňky zdravými. Na změnění situací, na změnu situací. Když člověk válčí s nádorem, je ten nádor pořád v centru jeho mysli. Je pořád přítomný. Bojuji s ním a on je stále se mnou. Navrhl jsem proto Dominikovi úplně jiný přístup. Proč by zdravé buňky neměly být silnější a úspěšnější? Proč by se nemohly dělit a růst rychleji než ty chorobné a vytlačovat je? Gesunde Zellen ihre Kraft nicht besser entfalten können als kranke. So wenn du deine Orientierung veränderst vom Kampf gegen die... Je nutno se přeorientovat ze zaměření na chorobné buňky a uvažovat o zdravých, o tom, jak jsou silné a jak se rychle dělí a rozprostraňují. Představujme si, jak zdravé buňky zabírají stále víc místa těm chorobným, až jim nakonec nenechají místo žádné. Dann bleibt kein Platz für die kranken Zellen. Dominik pracoval s těmito novými obrazy ve dne v noci a věnoval spoustu energie také představám, jak se obnovují jeho muzikantské dovednosti. Vědci si nejsou zcela jisti tím, jak takovéto vizualizace probíhají, ale Dominik síle těchto symbolických obrazů uvěřil. Ať už je jejich podstata jakákoliv. O 5 týdnů později proběhla další kontrola. Tylko pamiętam, že před lékař. Vzpomínám si, že za mnou přišel jeden lékař zeptat se mě na výsledky. Byl to ten, co se v mé léčbě dost osobně angažoval. Šel si je vyzvednout a když s nimi přiběhl, křičel, ba přímo řval. Říkal jsem si, to je konec. Ale on, že ne, že nádor zmizel, měl z toho hroznou radost. Hned jsem volal rodičům, aby mě okamžitě vyzvedli z nemocnice, že chci být na Vánoce doma. Vídeň. Město, ve kterém příborský rodák Sigmund Freud objevil sílu nevědomí. Neznámé součásti naší duše mohou ukrývat nejen příčiny nemocí, nýbrž i zdroje uzdravení. Vidíte sama, že všechny kosti jsou v pořádku, vše je normální. Konzultace před započetím netradiční terapie. Až dosud byla tato žena léčena standardními metodami. Doktor Thomas Schmidt je onkolog, který se snaží otevřít v mysli pacientů další, dosud nezapojené zdroje léčby. Začíná zákrok, který působí poněkud archaicky. Neurologové však zjistili, že takovéto rituály mohou účinkovat velmi silně. Pomáhají probouzet stopy vzpomínek zasutých hluboko v nevědomí pacienta a otevírají cestu do světa obrazů, v němž leží ukryty zdroje uzdravení. Konvenční medicína pracuje se spoustou techniky, ale málo s obrazy. Když k ní dodáte určitý magický prvek, když probudíte pacientovu představivost a on najde v mozku mentální obrazy, tím myslím své vlastní mentální obrazy, může probudit sílu, která vede k uzdravení. Onkolog Schmidt nalezl potřebný magický prvek v metodě, kterou po desetiletích studia metod tradičních kultur objevili antropologové. Zjistili, že monotónní zvuky bubnu po nějaké době přenášejí mozek do zvláštního rytmu, od kterého je velmi blízko ke snovému stavu. Nikdo nemůže říci, co přesně zažívají ti, kteří putují krajinou snů. Mnozí to pociťují, jako by se ocitli v paralelním světě, kde se setkávají s mocnými zvířecími i lidskými pomocníky. Jak však mohou tyto tajemné obrazy ovlivnit těžké nemoci? Vědci zkoumající mozek se domnívají, že silné emoce spojené s těmito aktivitami spouštějí změny psychiky. Této zvláštní formě transu se říká šamanská cesta. Je převzata od starých kultur Asie a Ameriky. Skrze šamanistické praktiky se mohu přenést do jiného světa a tím v sobě mobilizovat síly, které bych žádným jiným způsobem nedovedla v sobě probudit. To jde jen skrze tuto ryze osobní imaginaci.
Šamanismus mi poprvé v životě umožnil prožít něco takového. Vím, že to někomu může připadat nepravděpodobné, ale jsem si jistá, že mi to v budoucnu přinese mnoho pozitivního. Pozorujeme, že díky této psychické stimulaci působí pak chemoterapie menší stres a nevyvolává tak silné vedlejší účinky. Pacienti netrpí nevolností a mnohem lépe spolupracují. Pozitivně to ovlivňuje také imunitní systém. Vizita v berlínské nemocnici Sankt Gertrauden. Na první pohled vše probíhá tak, jak to znají pacienti každé jiné nemocnice. Tady se však podařilo podstatně ulevit pacientům od bolesti. V nemocnici Sankt Gertrauden neodpovídají sestry jen za obvyklou péči, nýbrž poskytují zvláštní formu terapie, takzvanou terapii dotekem. Ve Spojených státech se tento druh zdravotnické intervence vyučuje na mnoha školách vzdělávajících sestry. Dotekové terapie může využít kterýkoliv z pacientů léčících se v nemocnici Sankt Gertrauden. Tady je to běžná součást léčby. V průběhu mé předešlé léčby bylo mé koleno pořád horké, teď je chladné. Je to úžasné, nerozumím tomu, co se děje, ale opravdu mi to pomáhá i s hybností. Předtím, jako bych měla v hlavě nějaký uzlík, který tomu bránil. Den následující po zahájení této léčby jsem byla schopna dělat věci, které mi předtím už vůbec nešly. V nemocnici Sankt Gertrauden se operuje pomocí špičkové technologie. Právě probíhá endoskopická operace a i během ní najde doteková terapie své uplatnění. Doktorka Gabriele Locová je primářkou anesteziologického oddělení. Často bývá u operací, při nich jsou pacienti v celkové anestézii. Z výzkumných zpráv je známo, že pacientům stačí menší množství anestetika, pokud během operace poslouchají hudbu, která je nějak oslovuje. Může v takových případech pomáhat i dotyková terapie? Doktorka Locová tuto terapii praktikuje a vyhodnocuje sebrané zkušenosti. Sledovala jsem pacientčinu tepovou frekvenci, byla hodně vysoká a po přiložení mých rukou na tělo se výrazně sklidnila. I její zvýšený tlak poklesl k normálu vlivem pouhého přiložení mých rukou k určitým částem jejího těla. Terapie dotekem a vysoce technizovaná medicína nejsou v Sankt Gertrauden v konfliktu. Opatský chrám v nizozemském městečku ležícím nedaleko německé hranice je místo, jak stvořené pro meditaci. Vždy, když se Wolfgang Mali chystá léčit těžce nemocného pacienta, jde se sem soustředit. Asi 100 kilometrů odtud na univerzitní klinice v Bochumi profesor Waldemar Uhl probírá se svými kolegy případ pacientky s rakovinou. Tato žena meditovala za podpory drog. Užívala určité druhy hub a kurkumu. Zároveň se podrobila dotekové léčbě, která měla mobilizovat samoléčebné síly jejího těla. Wolfgang Mali léčí pacienty, kteří jsou po operaci či chemoterapii. Má svou vlastní metodu. Díky takto koncipovanému léčení došlo u ní v prosinci roku 2008 k celkové remisi příznaků. Lze to doložit snímky z CT vyšetření.
Představte si nádherně jasné bílé světlo, které svítí na vaše čelo a prostupuje vámi. Wolfgang Mali vede své pacienty k meditaci. Je to právě ta chvíle soustředění v tichu a pohyb v neznámých končinách vlastní duše, co pomáhá člověku změnit postoj k nemoci a získat novou naději? Neexistuje jistota, ale zkušenosti jasně hovoří pro. Já nejsem schopen u všech pacientů aktivovat sebeléčivé síly do té míry, aby se uzdravili. Jedno však dovedu udělat pro každého. Zlepším kvalitu jeho života a ten člověk se pak cítí lépe. Poté, co se pacient během meditace sklidní, Wolfgang přikládá ruce k jeho tělu. Vědci dosud zcela přesně nevědí, co se přitom děje v těle a mysli pacienta, ale jisté je, že tato kontaktní terapie je schopna vyvolat pozitivní změny a to je pro primáře univerzitní chirurgické kliniky to podstatné. Domnívám se, že pan Mali dovede dělat věci, které konvenční medicína nedělá a ani je často neumí. My málo individuálně pracujeme s pacientem a s jeho rodinou. Pan Mali to dovede a jeho intervence směřují k tomu, aby člověk znovu získal vnitřní harmonii, aby akceptoval skutečnost, že má nádor a dovedl s ním bojovat, a to i opakovaně v případě, že se nádor po nějaké době vrátí. Meditační sezení pomáhají odstraňovat strach z léčebných zákroků. Pacienti pak více důvěřují konvenční medicíně a to je velmi důležité, protože když nevěříte konvenční medicíně, ta vám pak těžko může pomoci. V koncepci tohoto léčení hrají důležitou roli rodinní příslušníci. Ti jsou zde vždy od počátku. Učí se principům paliativní medicíny a zvláště dotekové terapie, která potom může pokračovat i doma. Každodenní společná rodinná meditace pomáhá odstraňovat napětí a strach. Profesor Uhl a Wolfgang Mali jsou zvyklí se svými pacienty často hovořit. Před 2 lety jsme operovali jednoho vysokoškolského profesora. Měl silně rozvinutý nádor pankreasu, který se nám podařilo odstranit. Pak jsem ho poslal za vámi a díky vaší intervenci byla jeho pooperační léčba úspěšná. Ano, pamatuji. Jsem pro takový medicínský přístup, který v každém okamžiku hledá pro pacienta to nejlepší. Základní podoba tohoto konceptu už se nám rýsuje. Ještě před pár lety bychom v některých případech řekli, že pacient i s přispěním chemoterapie má šanci maximálně 2-3 měsíce. Dnes díky předoperační a pooperační péči a také psychoterapii, jako je ta vaše, jsme o kus dál. Pacienti to přijímají a pomáhá jim to. Ano, v tom se shodneme. Tajemství neočekávaných vyléčení nebylo dosud objasněno, ale vědci se k řešení přibližují. Možná spočívá v otevřenosti, která charakterizuje veškeré živé systémy. Jejich fungování závisí pravděpodobně na větším množství faktorů, než které jsme dosud popsali. Nelze je však matematicky nastavit jako stroje, říká profesor Gerald Hitter. Vždy musíme mít na paměti, že lidský mozek a lidský organismus se sice do jisté míry podobají stroji, avšak na rozdíl od složitého stroje má lidské tělo určitý vnitřní řád a tak je schopno řídit samo sebe a odstraňovat vlastní chyby. Účastní se toho i obrazy a myšlenky vznikající v mozku bez zásahu zvnějšku. Oni jsou pravděpodobně odpovědni za to, že fungují věci, které by podle zákonů fyziky a chemie neměly ani existovat. V tom je velká síla mentálních představ. Čelista Dominik Polonsky poznal, jakou sílu mohou mít mentální obrazy. Schopnost napomáhat vlastnímu uzdravení je uložena v mozku každého člověka, říká Gerald Hitter, ale využití této schopnosti blokují zakořeněné ideje. Náš každodenní život ovládá racionalita fungující na bázi logiky, která je jednoznačná. Z tohoto pohledu se zdá, že vše je spočitatelné, ale chybí prostor pro intuici. Pod tímto nánosem racionality je skryta velká síla. Tam se pravděpodobně formuje uzdravující moc víry a naděje.
Lze tím také vysvětlit, proč vše nefunguje tak, jak plánuje naše vědomí. Profesor Tobias Eš, specialista v oblasti preventivní medicíny, říká, že schopnost intuitivně se léčit je naprogramována v nejhlubších vrstvách našeho mozku již od prehistorických dob. Znovu objevujeme staré rituály, které pomáhaly v těžkostech našim prapředkům již od doby kamenné. Nyní začínáme pohlížet na minulost očima moderní medicíny. Vědecky dnes odkrýváme a ověřujeme to, co lidstvo zná mnoho tisíc let. Stará praxí ověřená moudrost se uchovala, protože lidem pomáhala. I nyní ji mnozí pacienti vnímají jako cenný doplněk konvenční léčby. Dominik Polonsky zatím nad nemocí vítězí. Není jisté, jak jeho příběh skončí, ale jisté je, že se vrátil ke své milované hudbě. Udělal si doktorát z muzikologie, vede mladé čelisty a dokonce již vystoupil před obecenstvem se skladbou komponovanou pro hru jednou rukou. Jeho koncert živě přenášel Polský rozhlas. Každý medicínský případ je unikátní a nikdo nedovede předpovědět, jak se bude vyvíjet, přestože věda dnes dokáže vysvětlit mnohé. Nikdy přesně neporozumíme tomu, jak se Uršule Mannweilerové podařilo udržet Miru při životě. Její příběh spolu s příběhy dalších pacientů však ukazuje, že medicína je na dobré cestě. Když se k technickému pokroku přidá empatie a staré zkušenosti se propojí s novými poznatky, medicína tím jen získá. České znění připravili Vladimír Štvrtňa, Luboš Ondráček, Miroslav Přibyl, Petr Pokorný,